Jsme ryze česká firma, která je na trhu s manipulační technikou již 25 let. Nové technologie nás přivedly na nápad využít litiovou baterii ve vozíku Heli pro další účely a vytvořit Heli Power systém, který umí efektivně řídit spotřebu elektrické energie nejen pro nabíjení vysokozvěžných vozíků Heli, ale i pro celkový provoz firmy, například pro chod výrobních strojů, osvětlení, klimatizaci, vytápění. Spotřebu energie objektu řídíme bez ztráty komfortu a plně automaticky. Využíváme napojení na spotový trh s elektřinou a obnovitelné zdroje. Nejrychlejší návratností počáteční investice do pořízení celého systému je řízené propojení vysokozvěžných vozíků Heli s litiovou baterií, Heli Power systému a fotovoltaické elektrárny. Celý proces se skládá ze 3 fází. První krok na cestě k úspoře je výměna manipulační techniky se spalovacími motory za techniku Heli s litiovými bateriemi. V případě výměny vozíků, nebo pokud již vlastníte litiovou flotilu Heli, následně přichází na řadu fáze druhá, která slibuje ještě výraznější úsporu. Ta spočívá v kombinaci litiové techniky Heli a řízení spotřeby s pomocí Heli Power systému, který pracuje se spotovým trhem. Třetí fází pro tu nejvyšší možnou úsporu je výroba, uložení a spotřeba vlastní elektrické energie s využitím obnovitelných zdrojů, jako je například fotovoltaická elektrárna. Právě Heli Power systém je výrazným krokem k naplnění chystaného nařízení o ESG, které se již v krátkém časovém horizontu dotkne všech firem v České republice. Díky Heli Power systému snadno splníte podmínky ESG strategie, která firmám ukládá snižovat uhlíkovou stopu. Díky našemu systému budete také do budoucna připraveni na možnost fungovat jako agregátoři sítě elektrické energie. To znamená, že budete mít možnost řízeně prodávat elektrickou energii zpět do sítě a tím si tak zajistit pravidelný měsíční příjem. Zaujala vás možnost uspořit na provozu vaší firmy? V následujících videích se o celém konceptu Heli Power systému dozvíte více.